Vrl jsem po týr, se Jamša, já vás srdečně zdravím, tady je Endralon a toto video je věnované přízvuku v jazyce Endraloni. Že tak by to bylo vlastně správně řečeno. Tak, já si tady otevřu svoje poznámky, protože přece jenom je pro mě lepší do toho takhle koukat, když vám to říkám, a pokusím se zřejmě udělat i nějaké poznámky sem a vedle sebe a uvidím ještě, jak mi to přesně přijde. Nicméně pojďme si to projít. Důraz je kladený na slabiky v mluveném slově. V jazyce Endraloni je tomu jinak než v češtině, kde se dává nejčastěji přízvuk na první slabiku. V Endraloni, jak máme písmenka? Máme zde 5 samohlásek. A, E, I, O, U. 3 dvojhlásky. Č, Š, Ň. A 21 souhlásek. B, C, D, F, Č, H, J, K, L, M, N, P, Q, R, S, T, V, dvoj, T, V, X, Y, S. Doufám, že to říkám správně, že to projdu znovu. B, C, D, F, G, H, G. Tak ještě jednou. B, C, D, F, G, spíš takhle bych to řekl, G, H, G, K, L, M, N, P, Q, R, S, T, V, dvoj, T, V, X, někdy H, Y a Z, které se čte spíš jako S. Tak, když v Endraloni končí slovo samohláskou, tedy A, E, I, O, U, tak přízvuk je kladen na první slabiku. Máme tady například slovo manželka. Hízra. Hízra. Můžeme vidět, že na konci máme tedy A. To pro nás znamená kladení důrazu na první slabiku. Hi, hizra. A musíme dát pozor, aby jsme také vyslovili dvě Z, které se čtou spíš jako S. Hizra. A není důraz v prodloužení, takže si to musíme trošičku procvičit. Hizra. Hizra. A máme tady zajímavé slovo viník, které jsem použil při jednom videu o Bitcoinu, které je k dostání na mém YouTube kanálu, nebo k vidění. A tu máme slovo s šijakmi. Takže s šijakmi končí s i na konci, tudíž důraz na první slabiku. S šijakmi. A pak tu je známé slovo spisovatel čonno. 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 Já musím to slovo opakovat několikrát, abych chytil to všechno, co v tom slově má být. Takže nejdřív si uvědomím, že O je na konci. To znamená přízvuk na první slabiku. Je se čte jako dž, dvojité N, musím ho dvakrát vyslovit. Čonno. Čonno. A sami uvidíte, že když se budete pokoušet dávat to zdvojení, že není tak úplně jednoduché tam nedat zrovna ten přízvuk, který tam být nemá. Máme tady slovo druh. Kašišu. U na konci, tedy přízvuk na první slabiku. Ka. Kašišu. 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 A pak je tady příklad, nebo případ, když slovo končí, se podívám, dvojhláskou. Přízvuk je kladený kam? Na poslední slabiku. Takže máme tady slovo bratr. Trpeč. Trpeč. Takže ch neboli š je na konci, znamená to přízvuk. Na konci trpeč. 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 Stejně je třeba ve slově pes.
A tady si musíme dát obzvlášť pozor, protože pes řekne hioáš. A máme tam to zdvojení o a, které musím vyslovit v každém případě. Ale víme, š na konci, neboli dvojhláska, znamená důraz na poslední slabiku a ještě musím vyslovit to o a, aby to zaznělo. Hioáš. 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 Důraz na poslední slabiku. Trénuji zase tak dlouho, dokud já sám necítím za sebe, že ten důraz skutečně nakonec dávám. Takhle vždycky si s každým slovíčkem hraju. Vezmu ho, prozkoumám ho, jako kdybych ho oloupal, jako takovou bramboru vlastně, řeknu si, co v něm má být kde, a pak ho vlastně tímhle způsobem piluju. Pak tu máme zajímavé slovo, nebo zajímavé slovo, slovo ani tak zajímavé není, sluha, huni, huni. A proč ho zmiňuji jako zajímavý? Protože když si vezmeme slovo právě endraloni, jako jazyk endraloni, tak důraz proč je na konci, protože máme ni, což je dvojhláska, ni, a správně tedy řeknu endraloni, huni. Takže musím vlastně jakoby zase stišit tu přední část toho slova. Sluha, huni, huni. Tak a další příklad je, když slovo končí souhláskou, což je ta dlouhá řada, o které jsme hovořili, tak přízvuk kladu na poslední slabiku. Je to tak. Na poslední slabiku. Tak a říkám si, jaký slovíčko tady zvolím. Na něčem, na čem se nezamotám. Chodí mi tady pití. Prrk. Prrk. Takže si ho tady můžeme asi dát. Prrk. G. Prč. Můžete tady přesně vidět, že na té mé chybičce, že tak často, jako kdyby jsme v životě přečetli to g, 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 čte se to g. Vím, že g se to nečte. Proč? Tak a já si přijedu do pravidel výslovnosti. Mohli byste si vlastně říct, tak jak to teda je. A my víme, podle pravidel výslovnosti, že ano, můžu říct prrk, ještě neřeším teď důraz, protože jako neobyvatel hvězdného Avalonu vyslovuju G jako české G ve slově Gustav. A jakmile zvolím G, proč, vím, že jsem obyvatelem hvězdného Avalonu. Ale otázkou je, co mně přijde přirozeněji? Je to to, že budu číst G vždycky jako G? Protože někde na té cestě tou výslovností a kladení důrazu si já vlastně budu sám za sebe muset vybrat. Budu si muset vybrat, jestli to, co říkám, je moje chyba, nebo je to spíš moje tendence k tomu uvědomit si, jsem neobyvatelem hvězdného Avalonu, anebo jsem obyvatelem. Jsem tím, kdo se odtamtud inkarnoval. Takže znovu slovo pití, prrk, můžu takto vyslovit, ale pak jsem ten, kdo se narodil na zemi, žije v masech a kostech a zajímá mě Avalon čistě jako taková kuriozita, nebo jako turista bych ho možná rád poznal, jakmile řeknu prrč, je jasné, že jsem se tam narodil. A nebo jasné to je, ale nemusím si to uvědomovat. Takže v procesu učení, když člověk sleduje tu svoji chybovost, když to tak řeknu, v té výslovnosti, tak vlastně má i v ruce takový jako diagnostický nástroj, jak si určit, odkud vlastně je. Nebo odkud teda není. Spíš takhle. Tak, takže to by bylo slovo pití. Prč. S tím, že důraz musím dát na tu poslední slabiku. A pak tady máme třeba slovo mistr. Šolek. Šolek, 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 šolek.
Sio lekk. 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 Slyšíte ten důraz na konci? Pro mě je důležitý naslouchat tomu, co je tady. Ne tomu, co se na první dobrou zobrazí venku, ve zvuku, když to poprvé řeknu. Já vlastně pořád jako kdyby hledám ten důraz a cítím ho, až když tam zazní pravda. Protože když budu nasvičovat to zdvojení, to kak, tak to, jestli to nejdřív řeknu potichu, ještě nehraje vlastně vůbec žádnou roli. Co když právě to tichý na konci dá tomu slovu důraz, nebo naopak, co když až teprve to kak vyslovím nahlas, dá tomu slovu důraz. A to je podle mě něco trošku individuálního v té Endraloni, k čemu si každý dospěje sám, ale podle mě to zase není tak, že bych se na to mohl jen tak vykašlat a říct si, aha, to je jedno, prostě to nějak řeknu. Jde o to, že když budu poctivějc v té Endraloni a budu se učit tu výslovnost těch slov, tak vlastně pro mě je uzdravující se tím už jenom zabývat. Mně to dělá dobře, že se tím zabývám. A možná si říkáte, a proč? Proč je to pro tebe, Endralone, tak uzdravující? Třeba proto, že když se budu učit španělštinu nebo když se budu učit francouzštinu, tak v tom budu hledat něco praktického. S tím se někde s někým domluvím, nebo to bude důležitý pro moji práci. Když to tady, to dělám, protože to cítím jako čistou radost. Protože v tom nevidím nic vykalkulovaného. Třeba. Jo? Tak, což není teď, nevím, odbočil jsem, ale asi to mělo zaznít. Tak si říkám, jaké slovíčko by se tam mohlo ještě dát, jako příklad. Tiez. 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 Technik. Tiez. Tak přemýšlím, co vlastně vidím. Z na konci, tedy důraz na poslední slabiku. Tiez. Tiez. A měla by zaznít i e. Pokud se nepletu, podíváme se na to. I, E, Ties. V jakémkoliv pořadí. Ties. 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 Třeba konkrétně v tomhle tom případě, když to slovo jako opakuju, tak dokud se nevyzkouším vyloženě jakoby to poslední písmenko říct samostatně, tak ten přízvuk tam nedám. Tiez. Až tím, že ho tam řeknu. Tiez. Tiez. Slyšíte to trošku taky, aspoň doufám. Tiez. Takže hrát si, objevovat konec konců, jak jsem říkal, Endraloni je pro mě jazyk, který sice jsem vyšaneloval, ale objevuju ho, učím se a pro každého může být ta cesta tím jazykem trošku jiná. Ale nebál bych se toho. Tak, když se dívám, co nás dál čeká, tak možná by bylo dobré projít si základní výrazy v Endraloni a to bychom teda udělali v příštím videu. Tak jo, tak takhle to teď nechám. Je co trénovat a budu se těšit třeba příště. Budou snopotý DSM šáha.